Krásný dobrý den vám přeji z plochodrážního stadionu v pardubickém Svítkově, kde za malou chvíli bude odstartován třetí díl letošního čtyřdílného seriálu mistrovství světa juniorů na krátké ploché dráze. Tímto kláním vás budu provázet s naším tradičním plochodrážním expertem Petrem Moravcem. Petře, krásné odpoledne přeji. Krásné odpoledne z prosluněných Pardubic. Ve startovní listině je jeden český závodník jedoucí na divokou kartu. Je jím pardubický odchovanec Václav Milík. Co se od něj dá očekávat, zvláště v kontextu toho, co předvedl ve včerejší Zlaté stuze? No tak ve včerejší Zlaté sluze zlobili takové hvězdy, jako je Taiwo Finden, to znamená bývalý účastník seriálu Grand Prix v Pardubicích, na této dráze je doma. No tak věřme, že favority pozlobí, i když samozřejmě nebudeme si nic nalhávat. Darcy Ward nebo Dennis Anderson, to jsou velicí soupeři a samozřejmě celá škála Poláků může v tomhle závodě překvapit a vyhrát kdokoliv z nich. Budeme tedy svědky velice zajímavého závodu, ve kterém Václav Milík nastoupí už do úvodní rozjížďky. Václav Milík do této úvodní rozjížďky pojede s bílou přilbou. Vedle něj vidíte Vadima Tarasenka, Dino Kovačiče a je tam s nimi i Dennis Anderson. Petře, ta dráha se zde hodně měnila včera při závodech o Zlatou stuhu. Jak ty vidíš šance Václava Milíka, když bude startovat z této bílé dráhy? Přeci jenom včera mu svědčila dráha červená. Václav Milík je zvyklý na všechny dráhy tady v Pardubicích. Já věřím, že všechny dráhy mu můžou svědčit, ale muž, na kterého se teď díváme, je muž, který je zatím na druhém místě průběžné klasifikace. Ztrácí jeden jediný bod, je to Dennis Anderson, jezdec britského půlu, jezdec, kterého v pondělí čeká finále britské ligy, to znamená jedna z těch nejprestižnějších lig. Proto s ním ten souboj bude mít Václav těžký, nesmírně těžký, ale věřme tomu, že na té domácí dráze prodá všechno to, co umí. Naopak by Václav Milík mohl porazit Dino Kovačiče, který tam je po jeho levici, ale my se pojďme podívat na první jízdu letošního třetího závodu mistrovství světa juniorů a Václav Milík do ní pletl velice dobře. Podívejte se, teď se protahuje na první místo a ochozy na zdejším plochodrážním stadionu doslova šílí. Dá se říci, že je zde velice pěkná divácká návštěva. Už na úvodní závod, juniorský závod o Zlatou stuhu, zde byla celá plná hlavní tribuna, 4000 diváků sledovali, dalo by se říci v úvozovkách doplňkový závod, ale my můžeme sledovat famózní jízdu Václava Milíka, který v závodě o Zlatou stuhu skončil na druhém místě, no a dokázal si poradit i s předními světovými esy. Tady Václav Milík, který stále budí všechny své soupeře za sebou. Anderson je na druhém místě, Kovačič je třetí a Tarasenko jede na čtvrtém místě. Takže to by byl famózní vstup Václava Milíka do tohoto závodu a když si uvědomíme, že mladý pardubický jezdec jede na divokou kartu, tak je to něco, co jsme příliš neočekávali, ale když říkám příliš neočekávali, tak jsme to neočekávali třeba, když jsme se o tom bavili minulý týden, ale po včerejším výkonu Václava Milíka můžeme říci, že nám tento mladý pardubický jezdec dělá ohromnou radost a vítězí před Dennisem Andersonem, Dino Kovačičem a Tarasenkem. Vynikající výsledek, vynikající výkon, ano, Václav Milík si může po právu dát to své vítězné gesto, protože porazit Dennise Andersona, to je něco, na co jsme určitě připraveni nebyli. No a tady vidíte ještě jednou výsledek té úvodní jízdy dnešního finálového závodu. První Milík, druhý Anderson, třetí Kovačič a čtvrtý Tarasenko. Pohled na Václava Milíka, na styl jeho jízdy, no a samozřejmě všichni jsme rádi, že do tohoto závodu takto vstoupil, no a myslím si, že i představitelé FIM jsou nadšení z toho, komu tu divokou kartu pro Pardubice dali a já se přiznám, že se podařilo Václavu Milíkovi dostat divokou kartu i pro čtvrtý závod v Mězně, ta byla zpochybňována zejména v Polsku. No a teď už zde máme startovní rošť pro druhou jízdu, která bude, dalo by se říci, takovou trošičku polskou záležitostí. Vidíme tam Přemyslava a Piotra Pavlického, Bartoše Zmrazlika a Alexandra, spolu s nimi Alexandra Loktájeva. Petře, juniorská plochá dráha je hodně doménou Polska. Když se na to podíváme, tak vlastně de facto do tohoto finále si vybojovalo účast nejvíce závodníků právě z Polska, takže tato jízda může být nadmíru zajímavá. Samozřejmě Poláci dali ve své lize hodně příležitost mladým, musí dokonce dva mladí polští junioři jezdit v té nejelitnější lize, která se jezdí. No a je to znát, Bartoš Zmrzlik, velký favorit, Přemyslav Pavlický patří k těm druhým. Bartoš Zmrzlik jede z červené dráhy a takto se raketově dostal do čela. A máme zde první pád a padá nám tam Pavlický a je to tedy Piotr Pavlický, Přemyslav Pavlický.
a tato jízda tedy byla přerušena. Je tam, ano, ne, tak byl to přeci jenom Piotr Pavlický. Oba dva bratři polští jedou mezi světovou špičkou, ale my jsme rádi, že tento pád dopadl snad dobře, alespoň podle gesta Piotra Pavlického je to znát. Piotr Pavlický zatím zůstává na zemi otřesený, ale co je důležité? Ještě jednou pohled na ten pád a pád zavinil jezdec černým povlakem, startovní číslo 5 Bartosz Marzlik. Ten je z opakované jízdy vyloučen. Ještě jednou se na to podívejme. Je to rozhodnutí, přiznám se, které mě docela překvapilo. A myslím si, že se bude v depu hodně křičet. Bude tam velká vlna nevole. Pavlický samozřejmě se bude rozčilovat, že šel k zemi, ale když se dívám na Zmarzlika, tak on jel relativně hodně vepředu a měl právo volby stopy. To ve sportu bývá, ale rozhodčí je pánem situace. Bartosz Zmarzlik byl tedy z této druhé jízdy, respektive z jejího opakování vyloučen, takže my budeme sledovat rozjíždění třemi jezdci Oleksandrem Loktájevem, Přemyslavem Pavlickým a Piotrem Pavlickým. Uvidíme, jak Piotr Pavlický se oklepe z toho pádu. Zatím tedy to vypadá, že po té vnější straně se dostává do vedení, ale bojuje tam velice tvrdě se svým bratrem Přemyslavem. Piotr Pavlický s Přemyslavem Pavlickým jedou vedle sebe, dalo by se říci, jakoby jeli soutěž dvojic a nechávají Oleksandra Loktájeva za sebou na třetím místě. V tuto chvíli je na tom lépe Piotr Pavlický, no ale podívejte se, Loktájev, jak tam zkouší ze třetího místa protáhnout se na příčku druhou. Zatím ten útok nevychází, tady musel zaklapnout trošičku více. Jede po vnitřní straně oválu, ale bratři Pavličtí jedou na prvním a druhém místě a vypadá to, jako by mezi sebou ani nebojovali, jako by jenom drželi svého soupeře za zády, jako by byli domluveni, ale samozřejmě je to závod mistrovství světa jednotlivců, tedy jednotlivců juniorů a tady každý jede na sebe a vypadá to, že Přemysław Pavlický teď je na tom přeci jenom o něco lépe a jede na prvním místě, ale Piotr to tam pouští ještě po vnější straně. Uvidíme, kdo z nich bude teď v té poslední zatáčce rychlejší z výjezdu. Vypadá to na Přemysława, ten je první, Piotr za ním, i když Piotr se dostává pod něj, ale Přemysław Pavlický tedy vítězí. Přemysław Pavlický je první, Piotr Pavlický druhý a Oleksandr Loktájev na třetím místě. Petře, když řeknu, že jsme viděli velice nádhernou jízdu, tak nejsem daleko od pravdy. Samozřejmě byla to super jízda, ale řekněme si, že zcela v režii bratří Pavlických, protože kdo se velice pozorně díval, tak Piotr Pavlický v té poslední zatáčce hlavou svého bratra posunul do čela a ono je to poměrně logické, protože Přemek je na tom v té průběžné klasifikaci lépe nežli Piotr. Tady se podívejte na ten start, ten byl vynikající a opět se potvrdilo to, že pokud sledujeme závod juniorů a speciálně té nejvyšší klasy, tak je na co se dívat. Tady jsou ty momenty nádherného předjíždění, toho nádherného souboje, ale tak trochu režírovaného souboje, protože říkám, jsem zcela přesvědčen, že oba dva věděli, co dělají. No, čeká nás třetí jízda a dá se říci, že ta třetí rozjížďka bude velice nabitá. Budeme v ní mít Australana Darcyho Warda, dvojnásobného mistra světa, který je v letošním průběžném pořadí zatím na třetím místě, ale ztrácí pouze 3 body na Matěje Janovského, takže pokud by Darcy Ward tu jízdu vyhrál, ano, to je ten muž s červenou přilbou, a Matěj Janovský dojel na posledním místě, tak by se bodový stav na špičce mistrovství světa juniorů srovnal, takže to bude nabitá jízda, Petře. Samozřejmě jízda, ve které nastupuje mistr světa nebo obhájce titulu a zatím muž, který vede průběžnou klasifikaci, to je ten, na kterého jsme se před malou chvíli dívali. Další pohled už patřil Oskaru Pfeifferovi, ale zpět na Darcy Warda, miláčka žen a samozřejmě největšího favorita tohoto závodu. Darcy Ward jede zvnitřku s červenou přilbou, ale vypadá to, že Matěj Janovský tam měl lepší start, dostal se do čela, jede na prvním místě a ještě musíme počítat také s Michaelem Jespenem Jensenem, který to tam zkouší z té vnější strany, jede se žlutou přilbou, ale vypadá to, že
Janovský mu nedává zatím příliš šanci a teď se tam protáhl i Darcy Ward, takže opět zde máme drobné změny pořadí, ale v čele této jízdy stále Janovský. Darcy Ward se propadá na třetí příčku za Michala Jespena Jensena. Je to velice dramatická jízda, podívejte se, jak to tam znovu zkouší navrátit se Darcy Ward, ale Matěj Janovský, dalo by se říci, je v této jízdě suverénní. Darcy Ward tam opět musí hájit tu svou druhou příčku. Teď se propadl na třetí místo a když už hovoříme o Darcy Wardovi, zatímco nám závodníci vědou do posledního kola, musíme říct, že Darcy Ward vlastně může být prvním mužem, tedy prvním juniorem, který by získal 3 tituly mistra světa. Zatím se povedlo pouze Rusu Emilu Sajfudinovi získat tituly 2, ale tentokrát to s Wardem nevypadá příliš dobře. Janovský je na prvním místě, na druhém místě stále tedy Jensen, no a Darcy Ward projel cílem až na třetí příčce, takže to je pro tohoto australského jezdce ohromné zklamání, ale zase příslib pro dramatické bitvy v tom závěru, protože Darcy Ward určitě ještě pořádně zatáhne. Jízda, která skutečně musela nadchnout oko každého, kdo miluje plochou dráhu. Je vidět, že ta noční práce těch lidí připravujících dráhu, protože včera po tréninku se ta připravená dráha trošku roztrhala a skutečně nejenom, že se tady hodně pracovalo už během té včerejší zlaté stuhy, ale pracovalo se dlouho do noci, pracovalo se celé dopoledne. Hluboce před těmi lidmi smekám a podívejte se, jakou připravili dráhu. Podívejte se na to, kolik bylo předjetí v té první sérii ve třetí jízdě. No a takže dá se říct, že skutečně v tuto chvíli zhruba těch 8 000 diváků, kteří se ve Svítkově sešli a řekněme si, že to jsou počty, o kterých se FIM jenom zdá na to, aby chodili na závody mistrovství světa juniorů, tak ty skutečně jsou úplně nadšení. Tady vám nabízíme ve zkrácené podobě ještě jízdu s pořadovým číslem 4, ve které dominoval Patrik Dudek, zvítězil zcela jasně před Martinem Vaculíkem. Martin Vaculík jede s tou žlutou přilbou. Slovenský závodník vstoupil do tohoto závodu 2 body za druhou příčku. Patrik Dudek 3 body a Simon Gustafsson si připsal 1 jediný bod. Taková tedy byla 4. jízda. Václav Milík má za sebou první start v juniorském mistrovství světa. Vašku, čekal jste takovýhle začátek, porazil jste Denise Andersona? No tak je to určitě dobrý jezdec, krásný skalp, ale jako myslím si, doufám, že to bude takhle pokračovat. Jestli ne, tak je to takový druhý mistrovství světa tady na divokou kartu a doufám, že to vyjde a budu tak pokračovat dál. Dá se říct, že vás nakopla včerejší zlatá stuha, kde jste skončil druhý? No určitě, tak zlatá stuha byla parádní. Jako skončit druhý je krásný, za tím Offindenem, tak Offinden byl zkušenější, ale tak druhý místo taky krásné místo. Vy máte divokou kartu i pro zbývající 4. díl seriálu. Jaké máte vy sám osobně cíle? Chtěl bych tam hodně dobře uspět kvůli podpisu na příští rok do Polska. Mohlo by být dobrý, kdyby pro nějakého toho 5. místa celkově. Bylo by to krásný a doufám, že to vyjde. Teď už se díváme na startovní listinu a 5. jízdy, no a zraky domácích fanoušků, jak tedy domácích českých, tak i blízkých slovenských, budou upřeni na Martina Vaculíka. Martin Vaculík je skutečně jezdcem, který tady má spoustu fandů, dokonce mu přijel fandit osobně Daniel Landa, který je jeho takovým poradcem v depu. No a Martin Vaculík v té první jízdě bojoval skvěle, ale přijel na druhém místě a má zatím 2 body. 2 body má ale i Dennis Anderson, vedoucí muž průběžné klasifikace mistrovství světa. Martin Vaculík odstartoval velice dobře, dostal se do čela hned po startu této jízdy, ale uvidíme, co tam zkusí Oscar Pfeiffer z vnější strany. S tou žlutou přilbou má větší rychlost trošičku na té rovince, ale teď přichází druhá zatáčka a z té druhé zatáčky nám jíždí na prvním místě Martin Vaculík a sami slyšíte v kulise, že fandové na zdejším plochodrážním stadionu v Pardubickém Svítkově začínají štílet, protože Martin Vaculík je v čele této jízdy, ale musí se bránit Oscaru Pfeifferovi. Na třetím místě jezdí Dennis Anderson a Bartoš Zmarzlik jede až na příčce 4. Od tohoto závodníka jsem čekal přece jenom trošičku více, když jsem
sledovali jeho výkony v polské lize, tak tam dokázal porážet zvučná jména i jezdce ze seriálu Grand Prix, ale tady Bartoš Zmarzlik z jedné jízdy byl vyloučen, nyní jede na posledním místě, takže to je pro něj velké zklamání, ale naopak ohromná radost tady je pro Martina Vaculíka, který je na prvním místě, a o druhou příčku se tam bere Oscar Pfeiffer společně s Denisem Andersonem. Vypadá to, že Oscar Pfeiffer na tom bude o maličko lépe, ale je na té vnější straně, takže Anderson mu to tam může poslat pod něj a teď ho vyvést až k mantinelu. Nic to nemění na tom, že Martin Vaculík je na prvním místě a podívejte se, jak tedy promanévroval Oscar Pfeiffer. Oscar Pfeiffer je až čtvrtý v této jízdě, Martin Vaculík vítězí, ale byla to nádherná bitva. Oscar Pfeiffer útočil na druhou příčku a nakonec skončil bez bodu. Byla to skutečně skvělá jízda. Viděli jsme opět mnoho předjetí v průběhu toho závodu. Ne za Martinem Vaculíkem. Martin Vaculík ten té jízdě vévodil hned od startu. Podívejte se na to ještě jednou. Důležitý byl ten souboj za ním, ve kterém Denis Anderson nakonec se dostal na to druhé místo, ale až v závěrečné cílové rovince. A tady máme tabulku páté jízdy. Martin Vaculík, slovenský závodník, na prvním místě, Oscar Pfeiffer, Denis Anderson a Bartoš Zmarzlik. No a teď už jsme u šesté jízdy, sledujeme tam Patrika Dudka, který pojede s červenou přilbou. Společně s tím tam bude Darcy Ward, Dino Kovačič a Přemyslav Pavlický, tedy dva závodníci, kteří své úvodní rozjížďky vyhráli. Sledujeme Darcy Warda, tomu ta první jízda vůbec nevyšla, ale Darcy Ward je velký bojovník a zcela určitě zapne. Naopak, to je Patrik Dudek, ten tu svou první jízdu zvládl skvěle, vyhrál stejně jako Přemyslav Pavlický, ale tomu, vzpomeňme si, trochu pomohl v závěru té jízdy jeho bratr, takticky před sebe pustil. Je před námi šestá jízda, v ní dva vítězové, té úvodní své jízdy Patrik Dudek a Přemyslav Pavlický, proti něm Darcy Ward a Dino Kovačič, kteří v té své úvodní jízdě přijeli třetí, to znamená, že by získali jeden bod. Ale právě Darcy Ward, pokud chce obhájit svůj mistrovský titul, tak už by měl zapnout, protože on do tohoto závodu přicházel s 3bodovou ztrátou, nyní ztratil na vedení další 2 body, takže už tedy má minus 5 bodů na Matěje Janovského a pokud chce tedy být prvním juniorem, který získá 3 tituly, tak by musel hodně zapnout. Bude to tedy velice zajímavá jízda a startmaršál Jaroslav Kocek tam všechny závodníky nahání, opravdu tvrdě nahání k tomu startovacímu zařízení a vypadá to, že teď už jsou pomalu všichni připraveni. Časový limit uběhl a tato šestá jízda může být odstartována a my budeme sledovat, jak špatně rovní v letu Darcy Ward je na druhém místě. Na první příčce je Patrik Dudek, i když přes něj se teď přehnal Přemysl Pavlický. Takže Přemysl Pavlický první, Patrik Dudek na druhém místě, třetí příčku drží Dino Kovačič a podívejte se, Darcy Ward musí bojovat alespoň o ten jeden bodík, zatím teď se protáhl na třetí příčku a vypadá to, že přijde ještě útok na Patrika Dudka. Oba dva borci si to tam vůbec nedávají ani centimetr zdejší plochodrážní stopy zadarmo. Je na tom lépe Patrik Dudek na tom druhém místě, ale Darcy Ward to tam bude zkoušet. Přemysl Pavlický si jede, si pro své druhé vítězství v dnešním závodě, ale teď tam přišel další útok Darcyho Warda. Musel zpomalit, jelikož nebyla tam volná stopa před soupeřem Patrikem Dudkem. Patrik Dudek velmi dobře drží svého soka za svými zády, no a Patrik Dudek ukazuje, že také patří k těm velmi dobrým plošinářům. On je na 5. místě průběžného pořadí a podívejte se, Darcy Ward znovu ohromně útočí. To je nádherná bitva o to 2. a 3. místo a tu bitvu získává ve svůj prospěch Patrik Dudek, který dojíždí druhý za Přemyslem Pavlickým. Darcy Ward se musí spokojit s 1 bodem za 3. místo. No. Darcy Ward vyjel do této jízdy velice špatně, odstartoval vlastně až na 4. místě, měl hodně práce předjet alespoň chorvatského jezdce Dino Kovačiče, no a mezi tím příliš ujel jak Přemyslav Pavlický, tak i Patrik Dudek. Byť se na Patrika Dudka později dostal, tak před něho už se mu
dostat nepodařilo, no a tím pádem v této jízdě získal pouze jeden bod. Máme před sebou 7. jízdu, ve které budeme sledovat hlavně vnitřní dráhu a vnější dráhu. V té vnitřní je Maciej Janovský, který první jízdu vyhrál, ve vnější je Václav Milík. Po této jízdě už zůstane v závodě pouze jeden neporažený jezdec, tedy pokud jeden z nich dvou zvítězí. Samozřejmě tedy přidají se ještě k Přemyslavu Pavlickému, takže velký souboj mezi Maciejem Janovským a Václavem Milíkem o čelo tohoto závodu. Uvidíme, jak si Václav Milík provede proti Macieji Janovskému. Ten tady loni zajel velice skvělé finále. No a řekněme si, že to je v těchto chvílích muž, který vede mistrovství světa a uvidíme, zda to bude taky po startu této jízdy nebo po skončení této jízdy. Václav Milík jede se žlutou přilbou od vnější strany a vůbec mu nevyšel start. Tam jeho zadní kolo prohrávlo, teď se nechal vyvést to hodně ven. Je za všemi svými 3 soupeři, ale Václav Milík je ohromný bojovník. Podívejte se, jak se tam dotahuje na Michaela Jensena, tedy je už téměř na dostřel k tomu 3. místu. V čele této jízdy jede Oleksandr Loktajev, za ním tvrdě útočí Maciej Janovský, je tam ohromná bitva tedy o to 1. místo. Škoda, že Václav Milík ztratil na tom startu a už přeci jenom maličko zaostává za Michaelem Jensenem, ale my můžeme sledovat tu nádhernou bitvu o vedení v této jízdě, kde Oleksandr Loktajev na tom zatím trošičku lépe než Maciej Janovský, ale Janovský se dostává po vnějšku na úroveň svého soupeře. Teď bude záležet, kam až se nechá vyvést. Ta dráha je opravdu velice dobře připravená, dá se jet rychle mnoha různými stopami, no a Maciej Janovský se protáhl v nájezdu do posledního kola na 1. místo a vypadá to, že se bude snažit odrazit souboj Oleksandra Loktajeva. Oleksandr Loktajev už ztrácí zhruba 5-6 metrů na svého soupeře a Maciej Janovský vyhrává svou 2. jízdu. Loktajev projíždí cílem jako druhý, připisuje 2 body. Michael B. Jensen 3. 1 bod, no a Václav Milík bohužel zůstává v této jízdě bez bodového zisku. Jednou výsledek té 7. jízdy, ten nás příliš nepotěšil, protože po tom prvním vítězství Václava Milíka jsme samozřejmě čekali, že se mu povede lépe i v této jízdě, no ale ten start, ten skutečně mu totálně nevyšel. Václav to zkusil dostat se úplně na tu vnější dráhu a své soupeře vlastně obět rychlou stopou, ale to v této kvalitě je nesmírně složité, to se také ukázalo, no ale v této jízdě opět jste viděli nádherný souboj a byl to souboj mezi Janovským a Loktajevem, ve kterém ukrajinský jezdec vedoucímu muži průběžné klasifikace ale vůbec nic nedaroval. Startovní číslo 12 měl Michael Jesper Jensen, ten 8. jízdě dojel na 2. místě a předstihl ho Piotr Pavlický, tedy muž, který jede s modrou přilbou. Neměl sice optimální start, jel chvíli za Jensenem, ale takto se protáhl do vedení a to vedení udržel až do cíle. V pořadí této jízdy bylo Pavlický, Jensen, Gustafsson. No a teď už se díváme na průběžné pořadí po 2 sériích rozjížděk. 3 polské vlajky na čele, takže dá se říci, že polská plochá dráha vládne světu i v juniorské kategorii. Martin Paculík zatím vybojoval 5 bodů v dnešním závodě. Martin, jak vidíte své šance na to stále probojovat se na medailové posty? Bude to dosť ťažké, pretože dneska všetci závodníci sú tu veľmi vyrovnaní a dráha veľmi není do válčenia, takže ako sa štartuje, tak sa skôr dojde. Veľmi ma mrzí prvá jazda, kde som vlastne z prvého miesta mi 2-krát rozhodcu zastavil jazdu a potom som skončil až druhý, ale to bolo, ku tomu sa nejdem vrácať. Teraz sa treba skoncentrovať, aby ešte 3 jazdy, ktoré mám pred sebou, dopadli dobre. Přesto ani v té druhé jste neodstartoval úplně nejlépe a podařila se vám pěkná vytra s Patrikem Dudkem.
No hovorím, treba bojovať, snažiť sa zbierať body a aby to bolo dobré. Je před námi 9. jízda tohoto závodu mistrovství světa juniorů a my se budeme soustředit hlavně na krajní dráhy Matěje Janovského a Přemysla Pavlovského, tedy dva polští závodníci, kteří zatím vedou s plným bodovým ziskem. No ale proti ním stojí v této jízdě Dennis Anderson. Dennis Anderson, který byl na druhém místě průběžné klasifikace a ztrácel před touto jízdou na Matěje Janovského už 3 body, protože v dnešním závodě získal 4, zatímco Matěj Janovský byl 100% úspěšný. Simon Gustafsson, ten dnes bodoval dvakrát, jednou si pro body doběhl, jednou jel na místě třetím. Sledujeme Jaroslava Gustafssona, jak rovná všechny závodníky, odchází od startovacího zařízení a budeme sledovat tedy, jestli Přemysl Pavlický či Matěj Janovský dokážou zvítězit. Vypadá to zatím na Přemysla Pavlického, i když Matěj Janovský se tam protáhl po vnější straně, takže Matěj Janovský v čele v tuto chvíli před Přemyslem Pavlickým. Ty papírové předpoklady se zatím vyplňují. Dennis Anderson zatím na 3. místě, ale Dennis Anderson tam tvrdě útočí na Přemysla Pavlického. Anderson je Pavlickému doslova na dostřel, má velice dobře nabitou pušku, vypadá to, že vystřelí na této rovince, zatím mu to nevychází, tedy Přemysl Pavlický udržuje to své druhé místo, zatímco Matěj Janovský jede v klidu v čele. My můžeme sledovat ten nádherný souboj o to druhé a 3. místo a dá se říci, že ani Simon Gustafsson, který jede na 4. místě, není úplně ze hry o body, jelikož když se dva perou, třetí se může smát a tentokrát se pere Přemysl Pavlický společně se svým velkým soupeřem Dennisem Andersonem. Anderson je těsně za ním i při nájezdu do posledního kola. Teďka udělal velkou chybu Přemysl Pavlický, přetočil ten motocykl, ale této chyby nevyužil Dennis Anderson. Teď to zkusí ještě jednou po vnějšku a pokud by se mu podařilo nacpat pod svého soupeře, tak možná mu to vyjde. Ano, je to tady. Velmi těsný dojezd, který Dennis Anderson rozhodl ve svůj prospěch před Přemyslem Pavlickým a dá se říci, že toto byla bitva jako řemen a mezi mantinelem a oběma motocyklisty při dojezdu zůstalo místo tak pouze na to, aby se tam protáhl 1 či 2 papíry z programu tradiční zlaté přilby. Já si myslím, že ani to ne, možná kdybychom viděli řídítko Přemyslava Pavlického, tak to možná má na sobě i barvu mantinelu. Tak málo tam bylo místa, protože Dennis Anderson ukázal, že je skutečně velikým bojovníkem na vítěze této jízdy Matěje Janovského, který pod dohledem veliké skupinky svých příznivců z Vroclavy, kteří tady v této zatáčce sledovali ten jeho úspěšný vstup do této jízdy, začíná neochvějně kráčet k titulu mistra světa. Ještě jednou pohled na vítěze této jízdy Matěje Janovského. Teď už se díváme na zkrácenou jízdu s pořadovým číslem 10, kterou vyhrál Michael Jespen Jensen. Připsal si tedy 3 body, Bartoš Zmarzlik dojel druhý, připsal 2 body a Michael Bach Jensen, tedy jmenovec druhého Jensena, si připsal 1 jediný bod. Dino Kovačič tuto rozjížďku nedokončil. No a teď jsme u další jízdy, tedy jízdy 11., kde nás nejvíce bude zajímat Václav Milík, ale bude tam mít zdatné soupeře, bude tam mít Patrika Dudka i Piotra Pavlického, kteří mají na svém kontě po 5 bodech. No a když už zmiňuji Piotra Pavlického, tak on mohl mít klidně o 6. No ale víme dobře, že v bratrské dvojici se většinou taktizuje lépe nežli v jakékoliv jiném týmu, snažení. No ale pojďme na tu 11. jízdu, ta nás zajímá především, protože v ní startuje tento jezdec Václav Milík po skvělém vítězství v té své úvodní jízdě. Ta další nevyšla, nepovedl se mu start, přijel až na místě 4. Teď má za soupeře Oskara Pfeiffera, který zatím nebodoval, Patrika Dudka, který má bodu 5, to znamená stejně jako tento muž Piotr Pavlický ztratil po 1 bodu.
Václav Milík už je tam způsobně připraven u startovacího zařízení. Oskar Pfeiffer tam ještě trošičku čeří vodu, ale už i on je u pásky a uvidíme tedy, jakým způsobem vyjde Václavu Milíkovi start. Nebylo to zatím nic raketového, Václav Milík je na 4. místě. Je to velká škoda pro českého jezdce, který v první rozjížďku vyhrál, ale Václav Milík tam útočí na Oskara Pfeiffera. Teď se dostal na jeho úroveň, zatímco v čele jede Patrik Dudek. Patrik Dudek, který zatím na prvním místě, Piotr Pavlický na místě druhém, ale Václav Milík se nevzdává, bojuje tam velice tvrdě s Oskarem Pfeifferem. Bude to ještě nádherná bitva. Já tak trošičku vzpomínám na včerejšek, kdy jsem se bavil s Václavem Milíkem starším, tak on říkal, že Václav Milík, tedy jeho syn, dokáže jet velice dobře, ale alfou a omegou jeho úspěchu či neúspěchu jsou starty. My jsme viděli, že v první jízdě se mu podařilo velice dobře odstartovat, ve druhé jízdě mu prohrávlo kolo, odstartoval špatně. Tato třetí jízda měla také velice špatný start a byť je Václav Milík velkým bojovníkem, tak je až na 4. místě, ale my sledujeme ten souboj o první místo, kde se spolu perou s červenou přilbou jedoucí Piotr Pavlický a Patrik Dudek. Uvidíme, komu se podaří přijet dříve k Čakovnicovému praporku. Je to tady Piotr Pavlický 3 body, Patrik Dudek body 2, Oskar Pfeiffer 1 bod a Václav Milík z této jízdy opět vychází bez bodového zisku. Takže ohromná škoda pro českého závodníka. Pohled na zadní kolo Václava Milíka, ale ten start, ten se mu příliš nepovedl, i když přiznejme si, že soupeři z ranku Piotr Pavlický a Patrik Dudek, tak ti jsou v té kategorii juniorů považováni za největší naděje světové ploché dráhy, ale Václav Milík ukázal už v té první jízdě, že se s nimi může měřit. Teď bojoval pouze o 3. místo, no ale sledujete samozřejmě fragmenty toho krásného souboje o 1. místo, které nakonec pro sebe rozhodl Piotr Pavlický a získal další 3 body. Konec konců opět v grafice výsledek. No a 12. jízda nás bude nejvíce zajímat, jak to dopadne na dráze červené, tedy na té vnitřní, kde máme Martina Vaculíka, jak sami slyšíte, fandové doslova bouří, jsou tam vidět v pozadí vlajky slovenského fanklubu tohoto jezdce, tady si je můžete prohlédnout. No a Martin Vaculík má z těch jezdců, kteří v této rozjížďce pojedou nejvíce bodů, takže by měl být největším favoritem, ale zapomínat nesmíme hlavně na Dersi Warda. Jenže Dersi Wardovi ten dnešní závod zatím příliš nevychází. Teď tam na startu kouká na to, co jeho motor, ale samozřejmě už si pomalu a jistě přijíždí k pásce, kde už ukázněně čeká Oleksandr Loktajev. No a my čekáme, až přijdou poslední 2 jezdci a to se tam děje. V těchto chvílích Martin Vaculík i Matěj Tarasenko jsou připraveni a odstartuje nám 12. jízda. No a Martin Vaculík měl skvělý start, dostává se do čela, uvidíme, co udělá Oleksandr Loktajev, který to tam vyváží zvenku, zkouší se natlačit na Martina Vaculíka, ale ten mu dobře uzavřel prostor pro předjetí, takže nenechal mu tam ani špetku místa a Martin Vaculík je v čele této jízdy mohutně podporován svým fanklubem. Za ním Oleksandr Loktajev doráží, ale podívejme se, co dělá Dersi Ward. Dersi Ward se protáhl na druhou příčku a bude ještě útočit na Martina Vaculíka. Dersi Ward je tedy před Oleksandrem Loktajevem na druhém místě a snaží se nalézt recept na předjetí Martina Vaculíka po té vnější straně dráhy a zdá se mi, že Dersi Ward je v těchto okamžicích rychlejší a dostává se do čela. Martin Vaculík, který přichází o své vedení v této jízdě a Dersi Ward jede na prvním místě a hned se snaží udělat drobný náskok, aby mu Martin Vaculík nemohl ten jeho útok vrátit, ale podívejte se, jak má Martina Vaculíka ještě útočí Oleksandr Loktajev. Ten si musí kryt záda před Vadimem Tarasenkem, ale Loktajev je těsně za Martinem Vaculíkem. Zatímco my sledujeme Dersiho Warda, který má konečně svoji první jízdu a tady je nádherný souboj o druhé místo, který pro sebe získává Martin Vaculík a nechává za svými zády zbývající 2 soupeře. Vítězem je Dersi Ward. Martin Vaculík uhájil druhou příčku.
Pohled na Martina Vaculíka, ten měl skvělý start, skutečně úplně raketový, dostal se do čela, ale to, co v průběhu jízdy předvedl Darcy Ward, tak to byla ukázka světové ploché dráhy. Z posledního místa se propracoval až na místo první. Samozřejmě trochu smutníme, protože připravil o body právě Martina Vaculíka, kterému se mnohokrát říkal tady v Čechách, hodně fandí, ale teď se musel sklonit před uměním tohoto jezdce, který během celé jízdy vlastně všechny předjel. No a nakonec po zásluze vybojoval 3 body, opět výsledek v grafice. No a tady už můžete vidět tabulku průběžného pořadí dnešního závodu po 12 jízdách. V čele opět 3 polské vlajky. Martin Vaculík je 5., Václav Milík 10. Piotr Pavlický zatím na druhém místě v závodě 8 bodů. Piotr, 8 bodů, spokojený? No tak, no przed chwilą tutaj po trasie minąłem Patryka Dudka, jestem dosyć szybki, no ale zostały mi jeszcze 3 biegi do końca, więc będę na maksa skoncentrowany, będę jechał na maksa. Ten souboj s Patrikem Dudkem, bylo to opravdu velice těsné. No tak, no walka była fair play, Patryk ani mi nie przyblokował, ani ja mu nie zrobiłem krzywdy, jechaliśmy równo, jechaliśmy fair play i no ja wyszedłem z tej walki lepiej niż Patryk. Díky. Dziękuję. Piotr prohlásil, že ten souboj s Patrikem Dudkem, který absolvoval teď v té jízdě, byl férový, že se ani jeden nezablokovali navzájem, že jeli rovně a že to byl opravdu čestný souboj, který skončil samozřejmě šťastněji pro něj, protože zvítězil s tím, že má 8 bodů, je spokojený. Říká, že se teď potřebuje ještě na ty zbylé jízdy pořádně koncentrovat a snažit se zajet co nejlepší výsledek. Teď už jsme u 13. jízdy, do které nastoupí tato čtveřice, kterou můžete sledovat v grafice. Když se podíváme na bodové zisky jednotlivých závodníků, tak Michael Jesper-Jensen a Patrik Dudek by měli být největšími favority v této ročníky. Je to samozřejmé, protože Patrik Dudek v tom závodě má 7 bodů, to znamená, že ztratil 2 body, stejně jako Jensen, ale víme velice dobře, že Dennis Anderson bojuje o titul mistra světa, tak to bude chtít zcela určitě potvrdit v této jízdě, i když zatím v dnešním závodě už na svého největšího soupeře ztratil další 3 body. To je pohled právě na Dennise Andersona. A Dennis Anderson tedy bude vyrážet z vnější strany zdejšího pardubického oválu plochodrážního ve Svítkově. Dennis Anderson má na svých zádech startovní číslo 1. Po jeho levici je Patrik Dudek. Tady ho vidíme. Tento závodník má na svém kontě 7 bodů a je zatím v průběžném pořadí na 6. místě. Tak uvidíme, jakým způsobem vyjde start. Hlavně Dennisi Andersonovi, který je ve hře o světový titul mezi juniory. Ten start mu příliš nevyšel. Uvidíme, jak mu vyjde ten výjezd z té první zatáčky a nedostal se před své soupeře. O první a druhou příčku tam bojuje Oleksandr Loktajev a Michael Jesper-Jensen. Jensen je v tuto chvíli na prvním místě a tady tam ze zádu hodně zaúhrajoval Patrik Dudek, který se na malou chvíli protáhl i na druhé místo. Teď se propadl na příčku 3. za Oleksandra Loktajeva. Loktajev tedy na druhém místě. Jensen ve vedení v této rozjížďce. Druhou příčku si drží stále Loktajev, ale po té vnitřní straně jedním kolem až za lajnou tam hodně útočí Patrik Dudek. Jeho vypětí při jízdě na motocyklu je velmi velké, rozhazuje nohy chvíli doprava, chvíli doleva, ale zatím to nestačí na lepší než 3. místo. Patrik Dudek stále na 3. příčce. Sami vidíte, že v tuto chvíli druhý Oleksandr Loktajev tam uzavřel u té vnější strany zatáčky, jelikož viděl, že tam by měla být největší síla, palebná síla, tedy Patrika Dudka, a Patrik Dudek je stále tedy na tom 3. místě. Poslední zatáčka, Jensen vítězí, druhý projíždí cílem Loktajev a 3. příčku vybojoval Patrik Dudek. Další z jízd, která potvrzuje, že mistrovství světa jezdců do 21 let je někdy lepší nežli závod seriálu Grand Prix. Každý, kdo sem přišel, nemůže absolutně litovat a každý, kdo zasedl k obrazovkám České televize, je jak by smet. Podívejte se na ten nádherný souboj.
Podívejte se na to, jak v mnoha jízdách jezdec odjede od startu úplně poslední a přesto nestrácí šanci na lepší umístění. Opět to bylo vidět i v této jízdě, ve které nakonec triumfoval Michal Jebsen Jensen. Připsal si další 3 body, mají 10. Patrik Dudek v této jízdě získal bod, Mike jenom 8. 7 bodů má Anderson a 6 Loktajev po tomto výsledku. Chystá se nám 14. jízda, tam budeme nejvíce zvědavi na Martina Vaculíka, který pojede s modrou přilbou, ale má tam vedle sebe Piotra Pavlického a zapomínat nesmíme ani na Macieje Janovského. Ten je zatím v tom dnešním závodě jediným neporaženým vítězcem, takže Maciej Janovský se žlutou přilbou je největším favoritem této jízdy. Dino Kovačič tam je s červenou přilbou připraven. Maciej Janovský tam trošičku zlobí, otáčel se u startovacího zařízení, teď už je u něj zase zpátky u pásky. Ti jezdci laborují, přeci jenom jede se 14. jízda z 20 plánovaných, takže vrchol toho dnešního závodu se blíží a každý bod tady bude důležitý, protože Janovský má na svém kontě 9 bodů, Pavlický 8 a Martin Vaculík 7. Kdyby Vaculík vyhrál před Pavlickým a Janovským, razem by byla bodová shoda mezi těmito 3 jezdci, no a byla by to také bodová shoda na špici toho dnešního závodu, takže máme se na co těšit. No a Dino Kovačič, kterého právě sledujeme s tou červenou přilbou, může do tohoto souboje také promluvit, byť on má na svém kontě zatím jeden jediný bod, ale jak už Petr Moravec řekl, pochodrážní závody juniorů jsou nevyzpytatelné a také Dino Kovačič by mohl této jízdě vyhrát, ale on neodstartoval příliš dobře, do čela šel Martin Vaculík a podívejte se zvenku, Maciej Janovský, no a pod Martina Vaculíka se tam ještě tlačí Piotr Pavlický, takže souboj o druhé místo mezi Vaculíkem a Pavlickým, zatím je na to lépe Vaculík, Pavlický je na 3. místě, no a v čele je Maciej Janovský, tedy vypadá to, že by si jel pro další své vítězství, pro další 3 body a mohl by tedy udělat takový ten důležitý krok pro zisk letošního titulu mistra světa, protože tady ukazuje velice dobrou formu a my držíme samozřejmě palce Martinu Vaculíkovi, který se ale propadl na 3. příčku za Piotra Pavlického a jak to tak vypadá, tak ta vzdálenost mezi ním a polským reprezentantem je už taková trošičku větší, takže nevím, jestli v tom posledním kole, do kterého závodníci nyní najíždějí, dokáže ještě Martin Vaculík zaútočit. On se Pavlicky tak trošičku ohlížel za svým soupeřem, jenom si kontroloval tu pozici. Martin Vaculík ještě na rovině se zkouší zepnout k tomu závěrečnému finálnímu útoku a podívejte se, nevychází to. Martin Vaculík tedy 3. v této jízdě za Maciejem Janovským a Piotrem Pavlickým. Znamená to, že tento muž, Maciej Janovský, upevnil své vedení v průběžné klasifikaci, má na svém kontě 12 bodů a samozřejmě vede suverénně i mistrovství světa. Pohled na Dino Kovačiče, který tak hodně zlobil v té předchozí jízdě, než mu přestal jet motocykl, no a už přestřih na ten souboj o místo první, ve kterém výborně odstartovavšího Vaculíka nakonec tento muž předjel. Podívejte se na to ještě jednou, na ten rozhodující moment této jízdy, protože v ní skutečně Maciej Janovský vládl a souboj tam byl především o 2. a 3. místo mezi jezdcem se startovním číslem 8 Pavlickým a Vaculíkem. A tady uvidíte výsledek té jízdy. A jsme u jízdy s pořadovým číslem 15, kde máme opět české želízko v ohni a tím želízkem je Václav Milík, startující v tomto závodě na divokou kartu. Václav Milík pojede s modrou přilbou, tady už se mu začínáme věnovat. První jízdu vyhrál, 2krát posléze vyšel bodově na prázdno, takže fandové mu přejí, aby se mu podařilo co nejlépe vstoupit do předposlední jeho jízdy v tom dnešním závodě a aby se mu třeba i podařilo vyhrát, protože jeho soupeři jsou Bartoš Marzlik, ten má stejně bodů. Darcy Ward, ten má o 2 body více a Simon Gustafsson má dokonce o 1 bodík méně než Václav Milík. Uvidíme jízdu zatím dnes špatně startujícího Darcy Warda. Václav Milík ty starty má na svém kontě špatné 2.
ten jeden ten byl skvělý, při něm porazil Denise Andersona, ale věříme, že to nebyl jediný úspěch, že to nebylo to naplnění toho špatného hesla, první vyhrání a tak dále. Věříme, že teď Václav Milík zapne a těm 3 bodům připíše. No tak teď to u toho startovacího zařízení vypadá dost divoce. Někteří jezdci mají motory vytočené na plné otáčky a ještě tam slobil Simon Gustafsson a podívejte se, Václav Milík tentokrát odstartoval velmi dobře, je na 2. až 3. místě. Hodně se tam pere, ale podívejte se, jak tam zvenku Bartoš Zmarzlik se protáhl, ale Václav Milík drží tu druhou příčku za Darcy Wardem, takže to je obrázek, který chtěli fandové z české ploché dráhy vidět, aby Václav Milík jezdil hodně vepředu. Teď se tam na něj snaží zaútočit Bartoš Zmarzlik a Václav Milík seč to jde, drží tu svou pozici, uvidíme, jestli se mu podaří vyvést ještě ve Bartoše Zmarzlika, ale ten to tam zavírává, tam to prací. Nádherná bitva v podání pardubického závodníka, ale teď měl smůlu, protože Zmarzlikovi se podařilo uzavřít tu cestu a Václav Milík se propadl na 3. příčku, zatímco čele jede suverénně Darcy Ward, tedy konečně suverénně pro jezdce jeho kvalit. Závodníci najíždějí do posledního kola, ale Václav Milík se rozhodně nedává. Snaží se útočit na Bartoše Zmarzlika, teď oba dva jezdci vyjeli na tu středovou část pochodárního stadionu a Václav Milík najíždí o něco rychleji do poslední otáčky než Bartoš Zmarzlik. Uvidíme, jestli ten jeho výjezd bude dostatečně rychlý, ale nebude bohužel. Bartoš Zmarzlik druhý za Darcy Wardem a Václav Milík si připisuje 1 bod za 3. místo, ale to byl výkon, za který se mladý pardubický plošinář rozhodně nemusí stydět a dá se říci, Petře, že je velkým příslibem juniorské ploché dráhy pro budoucnost, až dojde k té generační obměně a časem pro stáří, samozřejmě jsou to ještě mladí kluci, ale pro stáří skončí třeba bratři Zimlové. Věříme tomu zejména tady v Pardubicích, protože bratři Zimlové jsou ze toho stálého kádru a Václav Milík se ukazuje skutečně velice dobře, když v této jízdě samozřejmě Darcy Ward, když ke svým kvalitám ještě dobře odstartuje, tak je v podstatě nechytatelný. Souboj Milíka se Zmarzlíkem byl též vynikající. Ty si tady načnul minulý týden polskou ligu, ve které Zmarzlik porážel skutečně kdejakého závodníka seriálu Grand Prix. Teď musel bojovat s Václavem Milíkem a to do posledních metrů. S tímto výsledkem. 16. jízda nebyla příliš dramatická, zvítěznil v ní Přemysl Pavlicky před Michael B. Jensenem a Oskarem Pfeifferem. Vy se můžete podívat, jak se Přemysl Pavlicky dostal k vítězství v této jízdě. Ke svým 7 bodům připsal další 3 a dostal se tedy na 10bodový zisk. No a tady už je tabulka průběžného pořadí tohoto závodu před poslední sérií rozjížděk. No a poslední série rozjížděk startuje jízdou s pořadovým číslem 17. A tato jízda tady bude za malý okamžik odstartována. Uvidíme, jak si povede Darcy Ward. Startuje se žlutou přilbou od té vnější strany a zkusil se vyvést ven a nyní to hned zalomil dovnitř, ale propadl se až na 3. místo. Na první příčce Denis Anderson tam tvrdě bojuje s Piotrem Pavlickým. Piotr Pavlický je vepředu, Denis Anderson se tam na něj tlačí. No a společně do tohoto souboje se snaží zamíchat i Darcy Ward. Ten je zatím na 3. místě. Nejlépe je na tomto souboji Piotr Pavlický, jede na první příčce Denis Anderson, druhý a Darcy Ward se to tam snaží pustit, ale vypadá to, že ta dráha se trošičku změnila. Už není možné nalézt tolik rychlých stop, kterými by se dalo předjet. Těží z toho v tuto chvíli Piotr Pavlický, nejúspěšnější zatím z této čtveřice. Měl na svém kontě 10 bodů a vypadá to, že by si mohl dojet pro další 3 body.
červená přilba Denise Andersona zatím na druhém místě a Darcy Ward se s tím třetím místem nechce spokojit. Stále ještě nás čeká v tom letošním seriálu jeden závod, takže i když Darcy Ward nebude po dnešku v čele průběžného pořadí mistrovství světa, tak ještě teoretickou šanci na mistrovský titul samozřejmě má. Tak maršál Jaroslav Kocek připravený šachovnicovým praporkem a vyhrává tuto jízdu. Piotr Pavlický má z ní ohromnou radost, Dennis Anderson druhý, Darcy Ward třetí a Michael Bach Jensen na čtvrtém místě bez bodového zisku. No a ohromná radost Piotra Pavlického. Protože Piotr Pavlický dnes zcela určitě bude stát na stupních vítězů. Vzhledem k tomu, že z těch 10 bodových jezdců, kteří se dělili o 2. a 4. místo, tak jeho bratr s Michalem Jensenem ti pojedou spolu. To znamená, že jeden z nich určitě samozřejmě bude poražen a znamená to, že Piotr Pavlický dnes připíše těm 13 bodům i postavení na stupních vítězů. Pohled na jeho souboj s Denisem Andersonem. Denis Anderson končí závod se ziskem 9 bodů. Tady jste viděli ten kontakt a takový ten nevěřící pohled. Podívejte se, co se dá stihnout za jízdy. Dá se i poklepat na čelo. Ale vyhrál a to je konec konců výsledek 17. jízdy. 18. jízda by měla být podle bodového zisku největšího favorita v Alexandru Lochtajevovi. Ten má na svém kontě 6 bodů. Jeho zbývající soupeři Oskar Pfeiffer, Dino Kovačič a Simon Gustafsson jsou na tom bodově mnohem hůře, ale samozřejmě, jak to bude vypadat, to budeme vědět až po startu této jízdy. Alexandr Lochtajev je favoritem, ale Oskar Pfeiffer má sice na svém kontě 2 body, a Simon Gustafsson, který tam tak trochu zlobí u toho značí, je kterého na finále ten až do té také jen se 2 body. 18. jízda byla odstartována a do čela jde Oskar Pfeiffer. Všechny soupeře z té vnitřní strany vyvezl ven, ale uvidíme, jaký výjezd tam bude mít Oskar Lochtajev. Je zatím tedy stále na druhém místě, teď se snaží udržet si tu vnitřní stopu, ale to se mu příliš nedaří, takže půjde po venku na Oskara Pfeiffera, ale zatím tedy Oskar Pfeiffer drží pozici a teď jsou 3 jezdci vedle sebe téměř na stejné úrovni a těží z toho Oskar Pfeiffer, který jde do čela. Na druhém místě Alexandr Lochtajev a s modrou přilbou tam zlobí i Dino Kovačič. Dino Kovačič teď si musel krýt záda před vykýrajícím Simonem Gustafsonem, ale nic to nemění na tom, že tedy v čele této jízdy je Oskar Pfeiffer. Zdá se mi, že už nabírá trošičku náskok před svými pronásledovateli. Alexandr Lochtajev je na druhém místě a o třetí příčku tam velice tvrdě bojuje Dino Kovačič se Simonem Gustafsonem. Simon Gustafsson teď ještě cítí šanci na té poslední rovince protilehlé, tedy před cílovou zatáčkou a dostává se na malou chvíli na 3. místo a uvidíme, jestli to 3. místo udrží. Je to tady. Gustafsson tedy udržel to 3. místo před Dino Kovačičem. Dostal se v posledním kole, respektive v poslední zatáčce tam a vítězem této jízdy je Oskar Pfeiffer, který nám ukazuje nádhernou jízdu po zadním kole. Ale ten závod dnes určitě nebude považovat za nejpovedenější, protože v něm získal pouhý 3 body, to znamená, že 3 body v této poslední jízdě připsal ke 2, má jich na svém kontě 5. Na druhém místě přijel v této jízdě Lochtajev, ten musí být spokojnější. Dnes si připsal do celkové klasifikace mistrovství světa bodu 8. Simon Gustafsson, tak pro něho je dnešní výsledek určitě zklamáním, protože dohromady získal body 3. No a Dino Kovačič, tak ten zřejmě na ten dnešní závod bude chtít co nejrychleji zapomenout. To bylo řečeno celkovému průběhu mistrovství světa. No a když si prohlídneme výsledek této jízdy. A jsme u 19. jízdy a jak sami slyšíte bouřlivou kulisu, jedná se o československé derby. Uvidíme v této jízdě jak Václava Milíka, tak Martina Vaculíka.
Když hovořím o československém derby, tak to je také meziklubové extraligové derby a extraligové derby těch nejlepších. Václav Milík je členem automotoklubu Zlatá Přilba Pardubice, tedy letošního poraženého finalisty. Martin Vaculík jezdí za PDK Grepelmšeno, tedy za čerstvého mistra, a musíme říci, že poslední závod letošní extraligy se Martinu Vaculíkovi vyvedl doslova nádherně, byl nejlepším jezdcem vítězného týmu a dokonce svými výkony zastínil i vítěze letošního seriálu Mistrovství světa mezi dospělými Grega Hancocka. Domácí fandové drží palce Václavu Milíkovi, který tentokrát odstartoval velice dobře, když ti soupeři, kteří tam s ním jsou velice draví. Václav Milík se propadl na třetí příčku, na první je Přemyslav Pavlický, druhou drží Michal Jepsen-Jensen, takže přesně to, co říkal Petr Moravec, tady je ohromný souboj o vedení v tomto závodě, respektive o pozice nastupních vítězů, ale my samozřejmě sledujeme nejenom tento souboj, ale také bitvu o třetí místo, ve které Václav Milík útočí na Martina Vaculíka, takže to československé derby pokračuje, že oba dva borci jsou relativně těsně za sebou. V čele této jízdy ale neustále Přemysl Pavlický před Michalem Jensenem, ten je na druhém místě, no a Václav Milík už bohužel na Martina Vaculíka tak trošičku ztrácí. Velké drama se tedy ještě odehrává vepředu. Pavlický měl 10 bodů, Jensen měl 10 bodů. Teď to vypadá tedy, že Pavlický si připíše 3 body a skončí účinkování v tom dnešním závodě se 13 body. Máme to tady, Přemysl Pavlický 3 body, 13 bodů. Stejně jako Piotr Pavlický. Tak to jsem zvědavý, jak bude vypadat ten rozjezd. V tuto chvíli už je jisté, že bude dodatková jízda. Dodatková jízda bude, o které místo to bude souboj. Můžeme dvakrát to sloveso, tak to se dozvíme za malou chvíli, až na dráhu vyjede Maciej Janovský, který má na svém kontě zatím 12 bodů, ale jezdec, na kterého se nyní díváme, Přemyslav Pavlický, má v dnešním závodě nazbíráno dohromady 13 bodů, stejně jako jeho bratr. No a jsem 100% přesvědčen, že dodatková jízda nebude tou jízdou, ve které by ho bratr do čela pustil. To bude souboj na ostří nože. Takový souboj, jako jste viděli teď v této 19. jízdě mezi ním a Jensenem s tímto výsledkem. A jsme u 20. jízdy. Chtěl jsem o ní hovořit jako o poslední jízdě, ale ona to je poslední jízda základního rozpisu a největší favorit této rozjížďky je Maciej Janovský, který má na svém kontě 12 bodů a tedy druhá příčka mu stačí k vítězství v dnešním závodě. 20. jízda byla odstartována a dá se říci, že Maciej Janovský vylétl tak, jak chtěl, alespoň na tom druhém místě za Patrikem Dudkem a tlačí se tam na svého soupeře. Zkusí to po té vnější straně, oba dva borci jedou těsně vedle sebe, lépe je na tom zatím Patrik Dudek, ale za nimi je také další dvojice, ve které je Tarasenko a Zmarzlik, ti bojují zase o třetí příčku. Maciej Janovský se protáhl na první místo a vypadá to tedy, že chce nejenom potvrdit to vítězství v tom dnešním závodě, ale chce si udělat ještě větší bodový náskok v průběžném pořadí mistrovství světa, aby na domácí půdu, tedy do Polska, jel v roli velkého favorita a jel tam s velkým náskokem. Janovský tedy suverénně v čele, Patrik Dudek na druhém místě a o třetí příčku se tam stále ještě tvrdě přetahuje Vadim Tarasenko s Bartošem Zmarzlikem. Tarasenko je na tom zatím lépe, Zmarzlik na něj útočí. Je to ta dvojice na tom třetím a čtvrtém místě, no ale my už sledujeme Macieje Janovského, který vítězí tuto 20. jízdu a stává se taktéž vítězem třetího podniku mistrovství světa juniorů pro rok 2011. No a teď už je před námi závěrečný rozjezd a ten rozjezd je o druhé a třetí místo. Bude doslova bratrovražednou bitvou mezi Přemyslem a Piotrem Pavlickými. Ještě jednou si tedy připomeňme, Přemysl Pavlický jede s červenou přilbou, jeho
jeho mladší bratr Piotr jede s přilbou barvy modré, no a červená vepředu, modrá za ním. Sami vidíte, jak se bratři po sobě vzájemně ohlížejí a vypadá to tedy, že pojedou exibici. Pojedou vedle sebe, budou se střídat, budou bavit diváky. Ano, taková je plochá dráha. Není to jenom souboj o cenné vteřiny, cenné body, ale je to i ohromné pobavení pro diváky a Petře, my v tuto chvíli můžeme říct, že zaplněné tribuny mohou jásat z toho, co vidí. Nebude to nějaká bitva, která by přinesla rekord dráhy, ale oba jedou vedle sebe a je to nádherná podívaná. Je to jeden tým, předpokládám, že peníze si chlapci rozdělí, protože samozřejmě mezi druhým a třetím místem je určitý rozdíl prize money, ale oba dva jedou tak, aby skutečně pobavili diváky, aby se nikomu nic nestalo a dá se říct, že všech těch 8 000 diváků tady dnes musí být vrcholně spokojeno. Už jen třeba z toho, že se Václav Milík nestratil a skončil v tom závodě na 12. místě. Je tady dojezd a na stupních vítězů bude stát na 2. místě jezdec se startovním číslem 6 a to byl Přemysl Pavlický. Na 2. místě přijel jezdec s modrou přilbou a to byl Piotr Pavlický. Pavlický skončil, druhý Piotr Pavlický, třetí. No a vítězem tohoto závodu je další Polák Matěj Janovský. Pořadí po 21. jízdě je i pořadím dnešního závodu, tedy třetího podniku mistrovství světa juniorů na krátké ploché dráze. Matěj Janovský má dnes plné právo být naprosto spokojen. Well, flawless today. How is it possible? Yeah, I really like this track. Last year I have same good result, but today it was incredible. I feel really good and thanks my mechanic, my sponsor, my fans and good job, guys. Matěj Janovský prohlásil, že pro něj je vždycky, když jde na start, nejdůležitější vyhrát. Přemýšlí o 3 bodech, až tak se nezabývá tím, co je za ním. Přesto se mu dnes díky tomu, jak dominoval a bezchybně zvládl celý závod, podařilo dostat se do čela šampionátu s velkým náskokem, tedy udržet se v čele s velkým náskokem. Říkal, že má tuhle dráhu rád. Teď se ještě můžeme podívat na nejzajímavější okamžiky toho dnešního závodu. Sledujeme Václava Milíka. Já si myslím, že Václav Milík překvapil svým výkonem v první jízdě a rozhodně ani celkově svou bojovností nesklamal. Ten závod byl vynikající, byla to skvělá pozvánka na jakýkoliv další plochodrážní závod. Viděli jsme výborné finále a pevně věřím, že takovéto plochodrážní závody budeme sledovat i v budoucnu. Samozřejmě bez těchto okamžiků. To je tedy pro dnešek z třetího závodu finále mistrovství světa juniorů všechno. Těšíme se s vámi opět na shledanou při dalších motoristických sportovních přenosech. Na shledanou.